vítejte u dnešního videa a jako každý rok pro vás máme zdobení vánočního stromečku. Po každý je to velmi sledovaný video a velmi bych řekla kontroverzní. Jsem zvědavá, jestli i letos neporušíme tradici a uzdobení se rafnem, takže jdeme na to. Tak, my už tady máme připravený stromeček, nějaký ozdoby a letos to bude v úplně jiném duchu než předchozí roky. Protože my jsme vždycky měli skleněný ozdoby. No, ty jsi se musel narvat tornu, no. Tak já nevím, hlavně, že to je přesně a vidíte, první minuta videa a už je to tady. A ještě já jsem chtěla říct, jsem napapaný. Když se všimnete, jaký máme trička, tak jsou to trička Zběh pro útulky. Já vám dám dolů odkaz, kdybyste se chtěli podívat. Jsou to jejich trička vánoční. No a hlavně co, teďko probíhá sbírka Den zvířat a všechny peníze, které se vyberou, tak prostě putujou na útulky, na zvířátka. My je dlouhodobě podporujeme, prostě jsou úplně úžasný. Já jsem strašně ráda, že vlastně to tady i jako můžu říct, se vás za to nechci nutit, ale kdybyste náhodou chtěli se na to podívat a přispět na zvířátka takhle na Vánoce, tak jsem si říkala, že prostě vám to tady řekneme. No ale teď už my začneme. Potřebujeme prvně tamhle ten proutěný koš. No tohleto, to jsme si koupili vlastně loni, jo. V Mountfieldu. No. Je to úplně super na stromeček a je to hrozně nepraktický během roku, protože se to nedá nikam moc složit. Mě úplně rozčiluje, když ty části toho stromku jsou tady potom všude, jako jo. Myslíš, že řečí? Tohle rozkládání je hrozný. Mám říct, že teďko vám pustíme nějakou hudbu. Ano, vy se teďko zaposlouchejte. Ano. Do krásných vánočních melodií a užijte si zrychleně, jak my se tady perem s naším umělým vánočním stromečkem. No a přátelé, teď jdeme na světýlka, na tyhle ty kuličky a začneme to dávat na stromek, protože už máme teda rozložený takhle krásně a je fakt nádherný, vypadá úplně jako živej. Ne, no tak to si děláš srandu, zase jdeme nahoru na to. Ty to děláš ale na srandu. Ne, nech to, to potom, tam... ale já vím, tak pak si to můžeme připravit, ale abychom to netahali špatně, ne? No ale tak špatně to netaháme. Jako je vtipný, že už to je náš, kolikátej, 16. stromeček? No a... 17. a furt jsme se neshodli. Jako takhle, to je náš asi opravdu 16. nebo 17. stromeček a pokaždý se pohádáme. Ale ne, když to je pravda, my se hádáme v posledních letech víc kvůli tomu stromečku než dřív. Jo. Protože dřív jsme se měli totiž jako rádi. Prostě já chci mít ten stromeček hezký. A já taky ale. No ty ho chceš mít hezký, ale tvoje měřítka toho, co je hezký, jsou úplně jiný než ty moje. Třeba podle mě si hezká ty. A jo? To je teda špatně, takže mám špatný měřítka. No tak to se možná shodneme na týhle jedný věc, ale jinak. Tak dáváme poslední patro světýlek takhle. Hele, ale pořádně to tam jde víc k tomu kmínku. Jo, já si to teď si to víš, co to je každý rok stejný problém, hele, je ten. Kmínku. Já si že... to teďkom takhle spotřebuju naměřit, jo. A teď, když už vím, kam to vyjde, tak se to takhle hezky dá dovnitř. No ale teď to tady zase, když takhle to přece tady nemůže být. No teď to dáš takhle. Ne, vyjdeš takhle. To. Bejš, takhle. Ne, já to nechci. A tohle bude... Tak ale teď už se to začíná normálně vytáčat. Ne. Tady mi ten konec a provlíknem ho zadem, já tady nebudu mít šlahou. No dobře, dobře, no tak pánte, když chci zadem, tak zadem, no. Ono by se řeklo, že čím díl spolu jste, že to manželství je jednodušší, ale opak je pravdou. Lezete si na nervy a ten, když já to říkám, se začíná broukat a zpívat, aby to nemusel poslouchat, jo, normálně. Co tak... říkám, Mláčku? Ne, že to je čím dál tím těžší. A já jsem neposlouchal. Se nelíz na nervy. Je, my máme i ten umělej sníh, nemáme? Ne, jsme nekoupili. Jsme nekoupili, nekoupili. Škoda, mohli jsme si zasněžit. Všechny celebrity sněží. Všechny celebrity sněží, tak chceš umělej sníh, jo? No. Tak když to funguje. Jo. Jsem slyšel, jsem čet v bulváru. My už to máme hotový, ty světýlka. Yeah! Tak ale to je hezký. A tak to je hezký, no. To je já, počkej, on to spadlo tady z toho trošku. Ne, nespadlo, já jsem to sundala, kdy tam bude to... Mufi, já nevím, tak připadá ti to normální tohleto? Připadá mi to normální. Že tam visí jak nějaký nevisí ten. To tam jak pytel. Tam rovnou dáme a rozhodneme se o ty poslední kuličce. Tak, máme tady takovouhle hvězdu a jak jste pochopili, tak ozdoby letos budeme mít slaměný, takovýhle staročeský, jo. Takže já ji tam umístím a já bych to právě jako udělala, víš, jako takhle, že by ona byla prostě ze zhora a že by takhle visela tady. Já nevím, jestli by to bylo pěkný. My jsme se samozřejmě pro vykreslení atmosféry
zapnuli svíčku, respektive zapálili svíčku Heart and Home a co jinýho než vánoční stromeček. Tahle ta svíčka je úplně fantastická, já vám ji doporučuji každý rok už x let. Jestli jste ji ještě neskusili, tak musíte určitě vyzkoušet. No a teď to máme vlastně takovýhle krásný ozdoby, který jsme koupili ve výprodeji, protože letos jsme byli schánět dýni. A když jsme nesehnali dýni, tak jsme si řekli, že si koupíme ve výprodeji loňský ozdoby vánoční. Ale ono, tyhle ty jsou jako každý rok stejný, že jo, ty slaměný, takže no, takhle vypadají. A já si myslím, že to bude hrozně pěkný. A tady máme ještě normálně, hele, to jsme si mohli dát vánoční. To je na mikuláště, no. Na tohle máme na dveře. Ano, tohle je na dveře, jsem do obýváku. Další ozdobičky, tady je spoustu. Hele, ještě já jsem právě si říkala, že by bylo hezký dát tam nějaký takhle čišky. No a kvůli tomu jsme si říkali, že máme umělý sníh, když jsem to říkal, že jsme jo, koupili, protože my sníh. Jsme chtěli některé ty šišky, jsme chtěli zasněžit přeci. Jo, to je pravda, my jsme chtěli. Takže my budeme ještě sněžit, v mezičase budeme sněžit šišky. No a hele, ještě máme ale jablíčka zasněžený, jo. No a teď jo, a ty sněžit už nemusíme. A ještě máme takovýhle druhý. Dobrý, tak já jsem si říkal, že toho máme málo a my toho máme. Ne, máme toho dost. Ještě jsem koupila DM-ku takovýhle mašle, který tam můžeme navázat. Takže se budou ještě potom ke konci dělat mašle. Ale teď bych asi šel zasněžit ty šišky, protože aby to se schlo, trošku, ne? To je škoda, že nenapadlo venku. No to jo, mohli jsme je tam jenom vyválet, no. To ne, mohl si ty zase zasněžit svoji šišku. Je, ty jsou krásný. Jsou hezký, vy. Koukejte, ty jsou teda moc hezký. To bude pěkný, já se docela ten staročeský stromeček těším, my jsme to ještě nikdy neměli. Hele, já bych jenom chtěla říct, jo. No. Ty ozdoby se nedávají úplně dolů, tady pod to spodní patro, aby to vyselo jak vonuce z toho. A nedávají se, no co kroutíš hlavou, no. A nedávají se prosím tě úplně na konec těch větví, aby to prostě vyselo z konců, no. Jako jo. Jinými slovy, my jsme jakovýhle stromek ještě neměli nikdy. A Peťa zjistila, že potřebuju školení na to, jak se tyhle ty ozdoby věší a jak se takovýhle stromek dělá a zdobí. Počkej, to chápeš špatně, ty nepotřebuješ konkrétně na tohle školení, jak se věší tyhle ozdoby, ty potřebuješ jako obecně školení na to, jak se věší ozdoby, no, víš? Tak, koukejte se na to, máme první sadu ozdob a jsou to teda tyhle ty větší, ale jako myslím si, že to vypadá fakt pěkně. Že je to hezký. Co ty na to říkáš? Je to moc hezký a zjistili jsme, že jich máme možná fakt jako hodně, ale no, zase jako ty malý. Jo, no. Já bych tam dal teďkom tyhle ty malý. Jo, to já bych možná tam spíš dala teďko ty jabka a takový ty větší. Tak jo, tak načnem jabka. No, načnem jabka. Jenže ty nemají to. Ne, to se musí navázat a dát se, musí se dát na nic. A já bych ale ten trn, který je do věnců, tak já bych ho uštíp. Proč? Ne? Tak že takhle to bude ošklý, když tam bude. A teď ale takhle to jabko má vypadat, to je ten bubák. Bubák, no ale to je hodně dlouhý, ten je zapichovací, že jo. Hmm. A když mám jabko, tak to je první co to, že vyhodím šťopku a vydloubnu bubáka. Z toho jabka. Ne, že jako když mám jabko, takže vydloubnu bubáka. Zatímco Míra tady poctivě navazuje jablíčka, což je taková sněhurka. Tak, já jsem ti přinesla čokoládu. Děkuji. Horkou, takže tadyhle. Jo, ale to jsem chtěla říct. Podívejte se, jsem pořídila v Pepku hrnečky, jaký máme krásný hrnky letos. Tak po pauze na kávičku pokračujeme s jablíčkama teda. A musím říct, že ty jablíčka tam vypadají nádherně úplně. Koukejte, roztomilý. A tyhle ty podcukrovaný, jakoby, tak ty jsou úplně nejhezčí. Líbí se mi to. Jsou taky hezký tyhle ty ozdobičky. Takový bez hlavy andělíček, ale tak. No, tak to jako hlava je to nad tím, to je spíš krk, no. Ale to je jenom, to končí krkem. To ale fakt, že tam chybí hlava. Chybí tam hlava, no. Ale jako úplně. Chybí. To jsou nějaký pohanský barbarský. Ale to nevadí, i tak hezký. Ne, jo, tak je hezký, no. Tak akorát to neuvidí tu krásu. Hele, a proč tam chceš dát právě ty prasátka? No, jako tak, abych se cítil jako doma. Jako mezi svýma? No. Ale my jsou hezký. My jsou hezký, ale ty to muselo dát práci. Vás za takovou svinu. Tak, máme tady, co tady máme? Girlandu. Girlandu? Co to je girlanda? Girlanda nic, to se říká girlanda. Aha, tak girlanda. No, tak ale já si myslím, hele, že to je řetěz. Ale já bych to tam asi nedával. A nebo takhle dáme sen. Ale takhle je to pěkný, jenom takhle. Jo, on to bude hezký. Máme prakticky nazdobeno, to vypadá teda, jo, protože
Je tam toho fakt hodně už, abych řekla. Je toho hodně a vypadá to krásně. No a ještě teda jdeme na ty mašle? Jo, to tam já bych tam dal asi tyhle ty světlejší. Se mi tam zdají možná lepší. Tady dělám ty mašle, ale jako já nevím, jestli se mi to na tom hele líbí. Je to takový už podle mě přeplácený. No a Míra... Já mumy. Tady asi jako myslím, no, že to já je mumy fakt... fikuju stromek. To ovazuješ gázou. A tohle je jako co? To je jako na mašli, jo? To je mašli, ještě se neviděl nikde, jak si ho. Hele, nosíš boty na kaničky? To je krásný. Co? Takhle. Takhle. No a teď se to narovná. Aha. Aby to vypadalo. Jo, tak já počkám, jak to bude vypadat teda. Samozřejmě u tebe to vypadá líp, protože ty máš barvy. Jo, a takhle. A je to mašlička. Dobře, takže tohle je mašlička no. Míry. Takhle vypadá mašlička a tohle to no. No co, tak aspoň přestanou ty otázky, jestli máme nebo nemáme děti, protože to bude vypadat, že máme. Dělali nějaký děcka. No, ale já nevím, hele, co říkáte? Mně se to asi moc nevím. Já bych tam dal. Aspoň jednu, já tam chci jednu. Tak ale hezkou udělej. Ne, tuhle tam chci, tu tvojí. Míra nedá jinak, než že se zkusí nasprejovat šišku. Takže já jdu ale možná takhle ze strany. Hele, to musíš jít do ruky, jinak to bude nerovnoměrně, ne? A nebudu to mít všude? A to umeješ. Jsi si jistá? No jasný. Čekaj, jak to vlastně funguje? A jo, to je v pohodě. A jak dlouho to zasychá? To nevím. Tak jako, že to vypadá? Je, tak ale to je teda hezký. To vypadá hezky, ne? No. To stačí, to už je moc. Tak chumelilo, ne? Tak máme hotovo a koukejte se, jak to vypadá. Mně se to líbí moc a myslím si osobně, že ty mašličky, tyhle ty malý červený, že to docela rozsvítily a že to vypadá fakt pěkně. Míra ještě nastříkal šišky a ty tam dodáme taky pár ještě šišek zasněžených. Tady jsou, tady už schnou a jenom jeden pytlík jsem nastříkal a myslím si, že to bude hezký, že tak můžeme dodělat dva, ono jich je tam asi kolik, 2 až 10 a já si myslím, že to vypadá fakt hezky a je docela i věrohodně. Kvůli věrohodnosti? No, kvůli věrohodnosti. Sprej se solí kvůli věrohodnosti. Čič, pojď se podívat na stromeček, pojď. Přátelé, my máme nazdobeno a ještě právě vám jdeme ukázat nějaký favority, které se týkají vánočních svíček, ale nejenom vánočních, samozřejmě celoročních, ale já nejvíc pálím právě v tomto období. A už tady mám i novej vánoční stromeček, protože tohle je prostě svíčka, kterou já zbožňuji. Hlavně tyhle ty svíčky Heart and Home jsou ze sojového vosku přírodního, takže jsou šetrný k životnímu prostředí, šetrný ke zdraví, nečmouděj, když to sfouknete, prostě jsou úplně báječný. Víte, že já vám to... No podívej se. No tak já ho znám, ty už ho máme 7. rokem snad. No já nevím, prostě x let, opravdu vánoční stromeček, já si myslím, že se musíte i smát, protože každý advent vám ho doporučuji. Ale jestli se to ještě neskusili, tak vánoční stromeček od Heart and Home je pecka. Já právě co se týká svíček Heart and Home, tak na e-shopu Albi mám ještě speciální kód pro vás, který zní IN10HHLOVELYHAIR a je to dalších 10%. Těm 10% slevám, co tam už mají, takže vlastně ušetříte dvakrát tolik, jo, což je super, takže určitě ho použijte, pokud byste chtěli, není to affiliate kód, dám vám dolů odkaz právě tedy na tuhletu sekci, ale jestli můžu doporučit a za něco lobovat, tak jako vánoční stromeček prostě to je, já si bez toho neumím představit Vánoce. Tak a teď budu chvilku lobovat já. Za ranní úsvit, což je jedna z novinek, to je taková mýdlová vůně, mahagon a čisté nádherný pyžmo. Je to. Divoké ostružiny, protože divoké ostružiny spolu s divokýma višněma, tak ty jsou úplně boží. To je taková sladká vůně, ale mě to na ty Vánoce prostě chutná. Ty svíčky jsou tak nádherný. A tady mám ještě pro vás letiš jako taky dva typy, moje oblíbence. Jednak je to pečený jabko. To je zase... Já to zbožňuju. Já jsem dostal chuť na štrůdl, teda bych frustrý. No tohle je neskutečná věc. No a potom, a ta je teda nová, a to ale tohleto, já se těším, až to zapálím, protože to tak neskutečně voní. Já zbožňuju vůně vanilky a tohle je právě francouzská vanilka. Je to vanilka s karamelem. Obojí, to je úplná topka pro mě tyhle ty vůně. A no tohle, jestli milujete takový ty sladký vůně jako vanilky, cukrový, pečení, no. No.
Jako každý rok, tak s adventem přichází to, že já prostě musím vánočně povlíknout. Letos je to teda takhle do červena, jak vidíte, tamhle jsou červený a bílej polštářek, lesklej a mám tady dvě deky, tamhle to se ještě přikrývám a tohle je taková jako přehozová. No a zase mám tohleto klasický povlečení z Lidlu, protože prostě je úplně fajn a už mám několikátý rok, takže postel je taky připravená vánočně. No a samozřejmě máme tady vánoční už i sezení, jak vidíte. Já jsem letos totiž koupila v Pepku tyhle ty potahy na polštáře. Oni jsou takový opravdu jako krojový, lidový a jsou fakt krásný. Strašně se mi líbí. A myslím si, že se to skvěle hodí právě k tomu staročeskému stromečku, jo? Že to je takový podobný motiv. Takže jsou takový jako červený detaily tady. No a tamhle teda taky vlastně pletený deky, tyhle ty pletený polštářky nebo háčkovaný polštářky a ještě jeden ten červený. No jinak tamhle máme zase nahoře jelena. No a chtěla jsem vám ještě ukázat teda adventní věnec, který vypadá taky letos takhle úplně jako přírodně vlastně, takže to je všechno takový jako staročeský. No a přátelé, my společně s Bekýskem se s váma loučíme u letošního zdobení vánočního stromečku. Tím tedy začíná letošní Vlogmas, kde určitě budeme spolu něco péct, budeme spolu zkoušet nějaký vánoční kolekce, kosmetický a tak. Uvidíme, jestli si uděláme taky zase nějaký výlet do předvánočního města nějakého, na nějaký trhy třeba a tak. Každopádně, pokud budete chtít, samozřejmě můžete hodit like na tohle video, odběr, zvoneček, znáte to. No a my se na vás, všichni tři možná, hlavně já tedy, budeme těšit u dalšího videa. Mějte se krásně zatím a užívejte adventní dny. Ahoj! Krásný advent, ahoj!